a zahájíme dnešní odpoledne. A v tomto okamžiku se tak stalo cena města Mimoně na 2400 metrů odstartovaná v pomalém tempu míří dopředu Mandalon Boy s Jaromírem Šapádem, za ním drží amatérka Grba Přištová Vadelu tu na druhé pozici. Na bariéře Jan Raja přednesl nějaký třetí, zvenčí naopak čtvrtou pozici drží Dakar, White Ghost na bariéře pátá, dále Esdarka, Vinisun a Heure, to super zhruba půl druhé délky za hlavním balíkem koní následuje na poslední pozici Limonáde a Michal Demo. Teď se pole poměrně rozstavuje, nicméně to tempo stále není výrazně rychle, jako nastavil žokej Jaromír Šapář, sedle vedoucího Mandalon Boje, svěřence Tomáše Luta, barvák stále Gabriela Traktová. Teď se Šapář opět lehce ohlédl pod sebe a vidí zhruba půl druhé délky za sebou Vadeonu tu, dceru šampionky Vadeony, vlastní okolánky stále Hrabitstrovi Štěpánu na druhé pozici, s amatérkou Grba Přištovou třetí do mimořského kopečka nabíhá Soněta ze stáje Due daní účetnictví ekonomika sedle s žokejem Janem Rájou, čtvrtá Esdarka, Zuštín druhý sled vede na páté pozici White Ghost, zvenčí Vinisuna, za ní Dakar, Heure a Limonáde. Poměrně roztažené pole se dostává do cíle Rovi, ale stále ještě do cíle poměrně daleko. Ještě celý jeden okruh mimořské závoště, zhruba 14 metrů od cíle. Za vašeho potlesku koní opět probíhají kolem tribun Mandalon Boy, zvenčí teď Vadeona se přibližuje do sávadnímu lídrovi. Třetí je Soněta, White Ghost na bariéře čtvrtá, Esdarka pátá, druhý startové složení Vinisuna, Dakar, Heure a Limonáde. Teď se, jestli musí dobře postávat do ostrého bloku, to hodně vyneslo Vinisunu, listu, která absolvuje dnes teprve svůj třetí start. Zástupkyně stáje Orlink na poslední pozici, zhruba nějakých 10, možná i více délek za vedoucím Mandalon Bojem, protože Šapář pomalu jistě zařazuje vyšší rychlost a teď se budou oddělovat koně, kteří budou bojovat o umístění od těch ostatních. Nástup Mandalon Boje zachycuje Vadeona tu na druhé pozici, Jan Rája už upozorňuje Sonětu pičíkem na nutnost zrychlení a v kontaktu s nejlepšími také White Ghost, naopak zbytek následuje ze zhruba 3 ztrátou, to je Heure, posouvající se Limonáde, Dakar odpadá na třetí pozici od konce, s odstupem mimo kontakt za polem ještě Esdarka a Vinisuna, o vítězství se bojuje zhruba 10 délek před nimi, Mandalon Boy zavede pole do cílové roviny, Vadeona tu na druhé pozici, třetí se váží White Ghost, zvenčí přichází nápor Limonáde, snaží se přijít znovu ještě jaké Soněta a polepšuje se také Heure. Na distanci Mandalon Boy bojuje s White Ghost a zvenčí Vadeona tu. Šapář zatím všechno pod kontrolou, ale White Ghost podle bariéry přidává. Mandalon Boy nebo White Ghost, třetí bude Vadeona tu a zvítězí Mandalon Boy. Mandalon první, na druhém místě nakonec White Ghost, třetí Vadeona tu. Na dotovaných pozicích ještě Heure a zřejmě také Soněta, dále proběhne cílem Limonáde, Dakar, Vinisuna a Esdarka.